Dobrý večer, vítám vás u Instinktu Jaromíra Soukupa. A dovolte mi, abych nezačal téma jedním takovým postřehem. Všimli jste si také, že si lidé dnes už nenechávají malovat portréty? Počkejte, nesmějte se. Já to myslím vážně. To je opravdu zajímavý, protože to znamená, že lidi dnes už prostě, jak to říct, nemají potřebu tady zůstávat pro další generace. Pokud byste z toho ovšem usoudili, že jsme se poučili a konečně se držíme onoho biblického prach si a v prach se obrátíš, tak vás toho musím trochu vyvést. Podle jednoho z výzkumů každý z majitelů chytrého mobilního telefonu udělá za rok víc než 430 fotografií a to je, prosím, pěkně průměr. Takže některý ty majitele udělají jenom 3, tak si dovedete představit, kolik jich je. Kolik z toho je jako těch selfie moderních, těch autoportrétů. To teda uvedený výzkum neříká. Ale mluvit za těchto okolností o tom, že jsme ztratili zájem o svoje obrázky, by byla teda chyba. Ale zatímco většinu fotografií v průběhu času ztratíme, anebo je na několik let založíme v albu do knihovny, tak v případě obrazu, malovaného obrazu, je to jinak. Ten zůstává viset na svém čestném místě. Co přesně může za pokles portrétu nebo pokles malování portrétu, rozumíte? Tak to nevím. Dost možná si za to ale umělci můžou sami. To se takhle rozhodnete, že si necháte udělat umělce, od umělce portrét manželky, aby její krása tu zůstala na věky. A v lepším případě dostanete tohle. V horším pak ale možná i tohleto. Ale mezi námi, ono je i toto možná lepší, než když si zaplatíte sochu a umělec vysochá tohle. Vy vidíte ty obrázky na obrazovce. Já o portrétech mluvil ale dnes především proto, že dříve bylo úkolem umělce zaznamenat nejen vizuální podobu králů, vědců nebo slavných lidí, ale museli do obrazu dostat také jejich povahu a charakter. A v zájmu objektivity musím poznamenat, že řada umělců taky skončila na špalku, protože objednavatelům se prostě výsledný výtvor nelíbil. Když teda současně mohli rozhodovat, kdo přijde o hlavičku nebo nepřijde. No, do těchto portrétů se vždy promítala nejen povaha lidí, ale taky předsudky. To máte tak. Pokud jste byl ve svých očích slavný vojevůdce, tak jste nemohl být vyobrazený jako malý skřet, i když jste měli třeba 1,40 m, že jo? Ostatně do dokonalosti to dotáhli ve Starém Římě. Tam je doloženo, že těla u sochy velkých vůdců zůstávala stále stejná, jen se jim měnily hlavy. Prostě když umřel císař, tak jste odmontovali hlavu a našroubovali novou. A ty těla byly samozřejmě dokonalý. Tomu říkám řešení. A tak trochu právě o tomto budeme dnes mluvit, protože jsem si do studia pozval 2 umělce, kteří jsou, jak to říct, možná zaškatulkováni. Když jsem se díval na internetový profil svého prvního hosta, Vladimíra Kratiny, tak jsem si přečetl, díky své mužné postavě a vzezření dostával výhradně role drsných a statných chlapů. No tak to vidíte. Mým prvním hostem je tedy drsný chlap, Vladimír Kratina. A vedle něj sedí zpěvák Jan Bendik, který má zase nálepku ten, který nevyhrál Superstar. Tak, dobrý večer, já vás zdravím, pane. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, vítám vás v pořadu Instinkty, pojďme si povídat. Ano. Vladimíre, naštval jsem vás, že máte tu škatulku toho drtikola z filmu Prázdniny pod psa. Čeho? Pro psa, myslím. Nebo... Pro psa? Pod psa. Já nevím přesně. No a tak mužnej chlap. No jo, no tak škatulky, no a tohle toto, i když já teda musím říct, jednak musím říct, že jste mě vůbec nenaštval. Naopak, to, že člověk za nějakou kariéru hereckou aspoň něčím takhle výrazně utkví u diváků a u lidí, tak to já považuji za čest. Takže, protože opravdu do dneška lidi si říkají, hele, drtikol. Takže to mě vůbec jaksi nerozhodí, to je v pořádku, proč ne? No a jinak ty škatulky, já teda musím říct, že na tom internetu to možná takhle píšou, ale já tímhle nijak netrpím. Já si nemyslím, že jsem nějak zaškatulkovaný, protože jsem ať už ve filmu nebo v televizi, ale hlavně na divadle hrál role nejrůznější a vůbec nejenom drsný chlapky. Já jsem to trošku přehnal, protože... Nejistě je to nadsázka, no. Je to nadsázka, upřímně řečeno, když se podívá člověk na herce, tak já si mnoho herců, tak si člověk říká, že když hraju, jsem herec, tak musím taky dodržovat nějakou kulturu těla. A upřímně řečeno, urostlých, vysokých, dobře udržovaných pánů s mužným výrazem tady tolik není. Tak jsem to vás trošku zaškutolkoval do těch mužných typů, do těch
prototypu, archetypu toho chlapa s velkým Ch. Jasně, no, tak ano, děkuji. Dřív se říkávalo, dřív se u divadla říkávalo, podívejte se na to, nemá to figuru ani hlas, co to dělá na jevišti. To se říkávalo. Tak vy si nestěžujete. Já ne vůbec. Ne. Honzo, teď jsem zkusil najít škatulku pro vás. Ten, co nevyhrál Superstar. Štve vás to, ale ono fakt. Spousta lidí říká, ano, to byl účastník Superstar. Vy jste výrazná tvář, jste Rom. Vystupujete tak, jak vystupujete, to znamená, jste snadno zapamatovatelný. I dnes máte na sobě barvy zapamatovatelné. A to už je spousta let. Vy zpíváte, skládáte a pořád vždycky, když vidím někde v bulváru nebo někde vaše jméno, tak to je ten, co nevyhrál Superstar. Tak ono mě to bude provázet celý život, protože ta soutěž mi dala to, co mi dala, díky tomu dělám, co mě baví. Ale jako já se necítím nějak zaškatulkovaný. Ze začátku to samozřejmě tak bylo, jakože to je takový to malý tintítko, který nikdy nic nedokáže, bude mít chviličku prostě slávu a pak to spadne dolů a nikdy. Rychlo kvašky, Tak, jak se přesně říká, tak. že jo. A samozřejmě to se pak stalo, byl jsem pak na dně a pak jsem si řekl, že takhle to nepůjde a půjdu vlastně tak nějak svojí vlastní cestou, kterou jsme si pak se svým týmem vybudovali a tak se to tak nějak držím a jestli píšou ten ze Superstar, tak ať si píšou, je to pravda. Ne, já jsem to nemyslel nějak zlé, protože Já vím, že ne. Vy jste na rozdíl, vy jste sice ten, který nevyhrál Superstar, ale upřímně jste ten, který uspěl, protože když se podívám na počty zhlédnutí vašich písní na YouTube a sociálních sítí, tak tam jsou miliony zhlídnutí. Tož teda možná některý, který tu Superstar vyhráli, tak už se na ně zapomnělo, na vás se nezapomnělo. No, Jasně, takhle. tak ani to nemají, že jo, takovej ten. No tak ono jde o to, že člověk něco dělá, co ho baví. To je strašně důležitý. strašně super. A vyhrát, nevyhrát, to je v téhle obraz, to jako u nás, u herců, dostat cenu, já nevím, Tálii, nebo to, tak ano, je to příjemný, ale vlastně je to takový... A když se člověk dostane tímhle způsobem do povědomí lidí a pak jak si pracuje, protože ho to baví a dělá muziku, no tak je to báječný, že? Já jsem tam vlastně do té soutěže šel s tím, že chci vyhrát, ale pak, když jsem byl tak už nějak ve finále, tak jsem říkal, ne, já to nechci vyhrát, to nejde prostě, protože ten člověk, co to vyhraje, tak ten pak jako musí dělat všechno, co se jim jako nakáže. Vy z pohledu umělce, to je to televizní soutěž, já na to koukám z pohledu toho televizního manažera. No, umělci, kteří se toho zúčastní, těch soutěží v televizi, tak samozřejmě to prožívají z pohledu toho, jestli vyhrajou nebo ne. Televizní manažeři na to koukají z pohledu sledovanosti a upřímně řečeno, nás to nepřeceňujte. Já s tímhle nemám teda zkušenost s nějakou Superstar, ale mám zkušenost se Stardance, taky soutěž, jakože. Ano. A já musím říct, že já jsem to neposuzoval podle výhry, já jsem to posuzoval, protože tam je to placený za ten sobotní přenos, tak já jsem to posuzoval z počtu dosažených honorářů. Z počtu dosažených honorářů. Čím dřív člověk vypadl, tak odpadly mu ty honoráře, že jo? Takže se to stejně... No takže já jsem z 8 možných získal 7 a to jsem byl velmi spokojený. Tak to je dobré. No ale já jsem začal u Honzy tak jako jak se stal známým. On samozřejmě zpíval už dřív, ale stal se známým tím účinkování v té televizi. A když jsem se díval na internetu na váš život, na to, co se prostě o vás psalo, aby jsem se o vás něco dozvěděl, tak mě tam zaujalo několik věcí. Že když jste začínal kariéru, tak to teda taky nebylo zrovna nějak, jak to říci, se zlatou lžičkou v puse, že jste v Praze bydlel v Garosonce, se vám tam nějak vybouch plyn, nebo no co? Jistě, to jsem ano, se teda dočet, nevím, jestli to byla pravda. A napřed jsem bydlel... No jako, že jste museli jít krůček po krůčku až... No jistě, no tak já jsem hlavně, pochopitelně takhle, já jsem se dostal k té profesi malinko, ani ne omylem, ale prostě náhodně, takzvaně, já říkám takzvaně z ulice. Já jsem nikdy nebyl jako řada kolegů ten, kdo od 3 let chodil do všech dramatických kroužků a recitoval a tak. Naopak, ve škole, ještě na Gimplu, když byly povinný básně, tak mě vždycky vyvolala paní profesorka Šmajstrlová k tabuli a já jsem mávnul rukou z té zadní lavice a ona mi napsala kuli, protože já jsem to považoval za nesmysl. Něco se navrčet nazpaměť, pak to říct a zapomenout, jo, což je paradox, dneska se tím živím do jistý míry. Takže to jsem jaksi vůbec nepěstoval, já jsem koketoval s novinařinou, vydávali jsme časopis, psal jsem něco a tak dále. Čili já jsem se k tomu dostal malinko z ulice
A taky jsem začal, tak jak říkáte, jak si normálně, udělal jsem školu, začal jsem hrát v divadle, začal jsem točit a postupně to šlo. No a pochopitelně, že ty začátky byly velmi různý. Já jsem bydlel ve sklepě vedle Bohemky ve Vršovicích, potom Petr Kratochvíl, který, to jsme netušili, že se chystá emigrovat, ale já jsem zamiloval jsem se do jedné slečny, byla Srbka, potkali jsme se, ona tu byla jako turistka a my jsme šli s Ondřejem Konrádem z Flámu dopoledne a srazili jsme se v Karlově ulici a od té doby vím, že existuje jaksi blesk z čistého nebe, ano, protože jsme se na sebe podívali a pak jsme teda... To v románu Kmotr, že si... Ano, prostě blesk z čistého nebe a je to tam. No a prostě jsem potřeboval bydlet ne ve sklepě a tak shodou okolností Petr Kratochvíl mi dal klíče od garsonky v Hloubětíně a říkal, bydli, je to psaný na nějakou Valigurovou, plať nájem a bydli. Což jsem potřeboval, protože za chvíli měla ta moje dívka přijet a pak jsme tady chvilku spolu žili. No a pravda je, že jsem jaksi v té garsonce bydlel, tam byl vařič plynovej s takovou gumovou hadičkou, že ano. A já jsem se zdržel někde v divadle na Flámu a ráno jsem měl dispozice na natáčení, tak jsem asi v 8 hodin jel tramvají tam do toho Hloubětína a bylo mi podivný, že tam lítali takový ohořelý papíry, jo, okolo té hospody u Brázdů na té Balabence. A když jsem to chyt, tak to byly takový moje nějaký básně nebo něco. Bylo to divný, tak jsem došel, byly tam nový dveře, prostě v noci ta garsonka vybouchla, takže Flám mě zachránil, protože z té koupelny padla zeď přesně na madraci, kde já jsem spával. No, takže to se stalo, pochopitelně. Něco. Tak to, a když jsem byl u toho zkoumání těch informací o vás, tak jsem teda netušil, že jste zpěvák a písničkář, to tam psali. Jste zpěvák a písničkář? Zpěvák, já jsem netušil. Bejval jsem. Honzo, vy jste to tušil? Bejval jsem. Pan Kratina je... Bejval jsem, já jsem už na Gimplu, jsme měli kapelu, já jsem hrál na bubny, na basu, na basovou kytaru a s kytarou jsem skládal písně, tehdy byla doba protest songů takových jako trochu tohle. No a pak jsem byl vlastně 8 let v angažmá v Ypsilonce, kde se odjakživa muzicíruje, že jo, tak tam jsem dokonce dělal nějakou muziku k jedné inscenaci a tak dále. Měli jsme takovej pořad, jmenovalo se to tak jako tak a tam všichni, Marek Eben, Jirka Šmicr, já, to byl normálně písničkový pořad, že jo. Čili ano, já jsem to pěstoval, muziku mám ji do dneška velmi rád, dělal jsem to, ale už 30 let to nedělám takhle. Mám doma sice kytaru, ale tak ta je zaprášená. První píseň tady bude mít Honza a já bych vás potom poprosil, jak si to rozmyslete, jestli byste nám tady něco Já můžu drobně můžu zaspívat. Tak dobře. Zanotovat. Tak máte teď pár minut si to rozmyslet. Honza, já jsem, když jsem se koukal zase tady jsem o panu Kratinovi nacházel ty informace, na které jsem se zeptal. Já jsem se koukal na ten YouTube, jo, a tam máte 3 miliony zhlídnutí jedné písně. To si to kupujete, nebo opravdu je to ty lajky, nebo ty zhlídnutí, nebo to opravdu 3 miliony lidí, kteří si pustili vaši píseň? No, nejste první, co se mě zeptal, jestli si to kupuju. Nekupuju si to, určitě ne. A já nevím, tak prostě asi se to lidem líbí, tak to mezi sebou vás, že se už dneska tak moc neprodávají desky? Platí vám ten YouTube za to? Protože kdyby jste prodal 3 miliony desek, tak podle mě tady sedíte teďko někde, nesedíte se mnou, ale někde v show Jimmyho Fallona v New Yorku a říkáte, jak jste se stal multimilionářem. No. Tak YouTube samozřejmě platí nějaký peníze za tohleto, takže... A jak se měří úspěch z vašeho pohledu, jako interpreta? Protože dřív to bylo jasné, prodali se desky, to se dalo nějak počítat a teď úspěch. Jak se to měří? Mladý svět, Slavík, tam se to taky kupovalo, ano. Že jo? Jo, tam byly nějaký průšvihy, ale tak byly takovéhle... tam nějaký ty kuponky, taky to se nějak... A to už není teď, tak jak... No, tak Zlatý Slavík není. Jsou nějaké ceny? Anděl snad. Ceny Anděl? Jsou ceny Anděl, protože Slavík není, že jo? Takže já to tak nějak jako... Já jsem to nikdy neřešil, já jako... Samozřejmě bych byl rád za nějakou tu cenu, protože je to prestiž, nějaká, co k tomuhle patří, ale... To, co dělá, mě baví a považuji to za svůj vlastní úspěch, co jsem jakoby za svůj život dokázal. A ty miliony views, co jsou na tom YouTube, tak to už je takový plus pro mě, protože to dělá tak samozřejmě... Tak z mého pohledu, já jsem se na to ptal, jak se měří úspěch, jakože z mého pohledu je to fakt úspěch. 3 miliony lidí si pustí vaši píseň, tak to jako dobrý. To je krásný, já jsem za to strašně moc rád, jo. No, pak samozřejmě to dělají hodně ty videoklipy, protože já si na tom hodně zakládám, aby ty videoklipy byly profesionální, aby nevypadaly jako
kdybych to točil na nějaký mobil, takže se snažím, aby to vypadalo hezky. Pozor, taková věc, která je vážná, smutná pro nás všechny. My pořád předtáčíme. To znamená, že se vysílá zhruba o týden později. A dnes ráno proběhla médii zpráva, že Věra Bílá zemřela. Vy jste za pár dnů měli s ní jet turné. Já se přiznám, že to samozřejmě stejně jako vy, stejně jako celá řada lidí nečekal. Věra Bílá byla skutečnou českou hvězdou té world music. Té prostě world music, když se podíváte v Lufthansa v letadle na kapitolu world music, tak ji tam prostě s kapelou Kale najdete. A nebudeme si zastírat. Možná nebyla nejpopulárnější v elektronické hudbě, ale v té sekci world music byla skutečná hvězda. Jak moc vás to zasáhlo? Já ještě hodinu předtím, než jsem sem šel, tak jsem se tady jako otíral slzy, protože my jsme se za tu dobu, co plánujeme turné a když jsme vydávali náš společný videoklip a song, tak jsem se s ní hodně zblížil a poznal jsem, jaký to je člověk a že si prošla něčím hodně špatným a každý může spadnout na dno, takže já jsem byl rád, že já ze své strany s mým manažerem a se spousta dalšíma lidma jsme jí dali pomocnou ruku. Natočili jsme nový song a že byla odhodlaná jet právě s náma to turné. A teď najednou 2 dny před tím turné jsme zjistili, že zemřela. My jsme tomu vůbec nevěřili. Čekali jsme vlastně na takový to 100% vyjádření těch, co nám to pak zavolali, že je to pravda. Tak Věra Bílá odešla. Je to smutný pro všechny, kteří znali, kteří uctívali. Já ji tedy bohužel osobně nikdy nepoznal, ale já prostě uznávám, že v té world music byla skutečná hvězda. Byla to dáma, která zpívala pro Billa Clintona. Vyprodávala sály všude po světě v tom svém segmentu hudby. To upřímně řečeno málo kdo z českých zpěváků nebo hudebníků dokázal by v tom svém segmentu hudby. Neříkám, že je to ten nejpopulárnější segment hudby, prostě byl takovouhle hvězdou. Ona měla své démony, jako spousta umělců měla své démony, s kterými se dokázala hůře či lépe poprat. A možná ty její démony, ta její složitost, její povahy jí zabránili být opravdovou světovou superstar v té její jaksi části hudby. Jak na ní budete vzpomínat? Jak na ní budu vzpomínat? Jako na vás, co řeknete? Jako na královnu romské hudby, kterou pro mě vlastně ona navždy zůstane, protože já ji poslouchám od malička a byla pro mě velkou inspirací. A to neříkám kvůli tomu, že jsem se s ní seznámil a že jsem se s ní vlastně dal do té spolupráce, ale prostě ona je královna. A bude. To jo. A světově uznávaná. Tak to je, no. Vladimíre, když jsme u těch démonů velkých umělců a Věra Bílá byla velký umělec, to prostě tak je. A je to pravidlo, že ten velký talent a ten velký dar je něčím vykompenzován u umělců? No, já nevím. U některých ano. Toho se dotkli, že to tak někdy bejvá. A teď je otázka, vy jste říkal, že jí to možná zabránilo v tom, aby se jaksi neetablovala ještě víc a líp. Ale zároveň to bejvá tak, že to třeba je taky důvod, proč je člověk tak výjimečný, ty démoni, jacísi červí, takže ono to je propojený. Ale já si nemyslím, že úplně je to masový, že umělci, který jaksi mají co říct a jsou fajn a bezvadný a tohle, takže má nějaký zvláštní démony. Nemyslím si, že to je úplný pravidlo. U některých to platí. No, jasně. Honzo, můžu vás poprosit o píseň? Ano. Máte připravenou nějakou romskou? Českoromská. Může být? Může být. Samozřejmě. Dobře, tak děkuji. Řekni mi, proč nejsi se mnou? Hořela si pro mě touhou, byla jsi mojí jedinou. Du kalman, až tu ke oilo. Kahino o kamibe, co tu mange si gáďa. Vzpomínám na tvých 1000 polibků, v hlavě miliony zážitků. Mám fotky v ruce jako vzpomínku, je na nás. Hilava, ring, ding, ding, ding.
To bych chtělo podpořit zvukem plný sál, ne? Taková krásný výkon. To něco, jenom ono se to úplně netýká nějakých démonů, o kterých jsme mluvili, ale vzpomněl jsem si, že já jsem měl to štěstí, že jsem zažil ještě plejádu bardů jako Láďa Menšík, Jiří Sovák a tak dále. Točil jsem s nima, znali jsme se. Existuje jedna velmi hezká historka o Jiřím Sovákovi, protože on byl v 50. letech v angažmá ve Vinohradském divadle a to tehdy bylo armádní divadlo. A hráli tam opravdu v těch 50. letech velmi pozoruhodné kousky. Tak mimo jiné taky hráli nějakou hru o slovenském národním povstání, kde tam prostě jim umřel, já nevím, ten Šmeral nebo někdo a ten režisér to vymyslel tak, že když zemřel, tak to bylo velmi smutný a byla tam jakože fatra, zapálili, oheň velký a teď udělal takový, že kolem toho ohně stáli ty partizáni a začali říkat potichu. Umřel nám soudruh. Umřel nám soudruh, umřel nám... A teď to šlo tím divadlem a Jirka Sovák hrál 4. na balkóně Umřel nám soudruh. Tak seděl od začátku představení s démonama v klubu, jo? A teď, když to přišlo, tahle scéna, tak volala inspice do klubu. Na Umřel nám soudruh, Sovák, tenhle ten brdička, nastupte. Tak Sovák se zvečel na balkon, že? A teď to začalo, ta fatra. Umřel nám soudruh, umřel nám soudruh. A teď došlo na toho Sováka na ten balkon a on zařval na to Vinohradský divadlo. Umřel jim soudruh! A bylo to Možná potom platilo, že byl chudej jako herec, že jo? Protože ho asi vyrazili nebo nějak postihli. To zase bylo, no, tak zase něco bylo. Teda, když jsme u toho, platí, že jako chudej jako herec, platí to, že když je herec pod tlakem, že když se možná netopí v penězích a nemá moc zakázek, že je to lepší, nebo prostě rolí, že je to lepší, že hraje líp? To já nevím, to si myslím, že opravdu ne. Ono se říká hladovej jako herec. Ano. Hladovej a pozor, jako to herec. platí, protože pochopitelně třeba pan režisér Smoček u nás v Činoherním klubu, když se zkouší od 10 do 2, tak bývá ve 12, v poledne bývá přestávka a u nás v divadle se o nás moc hezky starají, takže v tom klubu tam navaří i jídlo. A Láďa Smoček, když se zkoušelo a v poledne viděl o té pauze, jak se herci nacpou, tak zrušil zkoušku. Že pak jako pospávali. No jistě, no pak to jde do háje. A pravda je, že... chudej, ale on se říká hladový, já si myslel, že hladový jako protože nemá peníze, no tak asi vy to říkáte, že hladový jako aby... No jo, no, aby byl schopnej akce, že jo, aby byl ve fóru. A je pravda, že já když hraju, nebo hodně lidí mi jako nacpat se před špílem, před výkonem není jako úplně to... Platí asi, to tvrdí, že jo, no, to říká dokonce i Ivan Karel Gott, že nejí, že jo, předtím. A jak se živí teďkon hudbou, Honzo? Prosím? Jak se živí hudbou? Je to lehký se uživit? Nebo prostě musíte bojovat a říkáte si, Hernajs fix, proč jsem si nevybral něco, co je jako lehčí? Rozumíte? Tak jak se živí hudbou? Tak ty koncerty hlavně, že jo? Tak to uživí. Myslím si, že... Ale vy prodáváte koncerty. Lidi chodí, lidi kupují lístky. Jo, já jsem za to strašně moc rád právě taky. Já jsem vždycky překvapený a vždycky jsem nervózní, jestli ty lidi přijdou nebo nepřijdou. A pak tam je vyprodaný ten kulturák a říkám, tyjo, fakt přišli a jsou tam... Takže vy to máte třeba jednou týdně. Jak často koncertujete? 3x, 4x do týdne. 3x, 4x do týdne. Já tam úplně každý den, když se dívám na čísla sledovanosti za minulý den, to chodí vždycky 7:30 ráno. A protože se od toho se odvíjí příjmy televize, tak já vždycky trnu, který pořad jako u diváků uspěl, u diváků neuspěl. A podle mě z toho začínám trochu bláznit. No jo, no, protože tomu věříte. No. To nesmíte. To je blbost. To už se ví, co mají doma ty přístroje a to prostě oni tam kliknou a tohle, tomu se nedá věřit. To jak s počasím, to je jako když byste věřil počasí. No dobře. A tak my jsme mluvili o tom, o uživení se uměním. Dobře, to už necháme stranou. Hladový, chudý. A ono se ještě říká taková jedna věc, co mi tak napadlo. Že umění se vždycky nejlíp dařilo, když byl tlak jako na společnost. Jo? Voskovec Werich, druhá světová válka, 50. léta, nebo v 70. 80. letech vznikly jako výborný filmy, seriály, na kterých díváme se dodnes. Je to, myslíte, pravda? Že to umění je takový vzdor, že vždycky je tlak na společnost, myslím, negativní ohrožení, tak to umění je lepší? Já nevím, jestli jsem tu otázku řekl dostatečně chytře teda, ale... Řekl jste ji bezvadně, já tomu rozumím a to je pochopitelně otázka, no.
Jistě, že určitý tlak může vyvolávat nějaký prostě reakce, to se taky dělo a vznikly i za jaksi komunistického režimu některé věci, které jsou jaksi koukatelné do dneska a byly bezvadný. A tam spíš je věc jedna, že, a toho jsme si všichni všimli, že jaksi očekávání po revoluci, že všude je plný šuplíky vynikajících scénářů a vynikajících děl, že latentně prostě to se uvolní a že to vyhřezne, tak to se neděje, nebo nestalo, že jo. Takže ono je to takový, ale víte, spíš, nevím, já si myslím, že zase to není úplný pravidlo. Může se stát, že jistý tlak něco jak si vzbudí nějaký odpor proti reakci, že ano, a že to může být kvalitní, ale jinak, pokud třeba jde o film, tak to je prostě, jak si u nás se dost zanedbává prostě jaksi žánry, filmový žánry. Tady většinou se jedná o nějakou výpověď osobnostní a osobní a ty žánry se ani nepěstujou, ani se to neučí, takže to... A je to někdy jako škoda, jo, ale tak na druhou stranu Česká televize má jako dost prostředků na to, aby dělala televizní tvorbu, která má mít nějaký jaksi hloubku nebo nějakou trvalejší hodnotu. U těch komerčních televizí je to trochu jinak, je to spotřební zboží, nedá se nic dělat, ale aspoň něco se dělá, to jo. Jako, ať na tu Českou televizi nadávám, to jo. Ale ono, jako něco dělají se dobré no, věci, které budou mít hodnotu možná i za 10 let. U těch komerčních televizí to bohužel, nebo bohu dík, no prostě tak je to zařízený, takhle to prostě není. A ta filmová tvorba taky. Máte příjmy ze vstupného, máte příjmy z prodeje televizních práv a do zahraničí většinou se ty filmy nedostanou. To znamená, že čeští tvůrci mají trochu limitovaný možnosti, protože na rozdíl od těch amerických... Je to tím trhem, že jo, velikostí toho trhu, no, a tím, že se to neprosadí nikam. Ale pořád si myslím, že česká tvorba filmová, jakž takž, těch filmů se točí docela dost. Je pravda, že dobrých z nich je jenom pár, ale... Hrozně se točí kolem 30 filmů. Furt v Dánsku, který je srovnatelný, se natočí 1, 2, někdy ani 1 za rok. No nic, na Slovensku taky, že tam to taky na Slovensku taky ne. Mně se to právě líbí, že tady se točí takovýhle filmy. No, spousta nápadů. Ano, ale zase, když to vemu, nevím, to je taková debata, ale když to vemu z pohledu jako televizního manažera, tak zase těch scénářů, promyšlených věcí, který by někdo měl připravený, moc jako není. No moc není, no. Že těch skutečných scénáristů, dramaturgů, no. No chybí dramaturgie hlavně. To je to, protože kdysi se dával zase za to táčené, že bych k tomu nostalgicky vzhlížel, ale kdysi byly opravdu na Barrandově skupiny a tam byli zkušený dramaturgové. Třeba Karel Cop se dával na Národní třídě u Paukr vzadu ve vinárně a tam za ním chodili se scénářem a on to prostě přečet a řekl tady, tohle pryč, takhle, katarze, tohleto. To uměli ty lidi, profese. Dneska to trošku asi upadá. Je horší s tímhle. Honzo, vy se netajíte svým romským původem, což je dobře z mýho pohledu, což je prostě dobře. Narážíte na to? A v těch písních jste poměrně drsnej, jo? Když jsem si jako poslouchal vaše písničky, tak to je jako docela ostrý. Narážíte na to? Je to pro vás výhoda být Rom? Nevýhoda? Jak moc je to těžký? Víte, kam mířím? Vím. No, tak narážel jsem na to samozřejmě, akorát, že teďka to vnímám trošičku jinak. Tím, že jsem trošičku známější, tak lidi mě začínají trošku brát jinak. Ale než jsem byl známý, tak jsme to měli s rodinou docela těžký, no. Tak víte, co jako já se nebudu zastírat svým názorem, já prostě, pokud se mi vaše hudba nelíbí, tak řeknu, že se mi vaše hudba nelíbí, ale jsem alergický na to logicky, že vám můžu říkat, on je Rom, tak se ho nebudu poslouchat, co to má jako... Můžu k tématu drobně? Jasně. Pardon. Jo, povídejte. Ne, já byl na vojně a byl jsem na ošetřovně, pač jsem vojenský gynekolog, já tomu říkám lapidu, že jo. A tam jsme přivezli Joška Grulo z Bratislavy, tehdy cikán, dneska Rom. A ten prostě předstíral, že se počurává v noci, protože nechtěl na vojnu. Tak ho dali na ošetřovnu a on se počurával a pak mu dali druhý den silnou dávku anestetik a on měl tu vůli, že vstal a zase se vyčural do toho. Tak to dělal měsíc, jezdili za ním jeho ségry Mercedesem, tehdy už, krásný holky z Bratislavy.
cikánečky nádherný. No a dobře, a Jožko Grulo to vyválčil, pač měl velkou vůli a on vypadal jako Omar Šarif. On byl opravdu teda, to byl baron, jako jo. A jednou jsme seděli, neděle byla, před ošetřovnou na takový zítce a už bylo rozhodnuto, že pojede do vojenské nemocnice, v pondělí si ho měli vyzvednout sestry, že ho odvezou, že dostane modrou knížku, takže to vyválčil všechno vůlí. A já nevím, tak jsme tam tak seděli, povídali si a já, pán člověče, já nevím, Jožko, já bych chtěl být taky cikán. A on se tak na mě podíval s tím svým profilem Omara Šarifa a pravil, chcel by si, ale nemůžeš. Na druhou stranu, zase z Romů, tedy cikánů z Romů, je málo kdo uspěl. Je to proto, že musí víc makat? A vy jste uspěl. Musel jste víc makat, abyste to prostě prorazil? Musel jsem ještě trošičku víckrát makat než někdo ostatní, než ti ostatní, co tady jsou, protože prostě to tak tady v Čechách asi je, no. Já jsem vydal jeden song, kde zpívám přestože schopnej seš a vyděláš si cash, cigánem zůstaneš. No, to jsem si četl, dokonce jsem cigánem zůstaneš, nebo jste řekl, já jsem cigán největší a to mi nevadí, tak ať mi políbí mý černý pozadí. Kdo by to čekal, že se Bendik prosadí, zlatý řetěz na krku mý ego pohladí. No? No ne, no tak je to dobře. A ostatní Romové, vnímají to, že jste uspěl? Jste pro ně vzor? Že to není... Oni musí vědět, vy musíte vědět, že to není Já jsem právě lehký. strašně rád, že pro tyhle ty mladý děcka můžu dělat, co dělám, protože tady není nikdo z mladých, kdo by dělal romskou a moderní muziku s krásnýma videoklipama. A ty děti nemají vzor, ty děti nemají idol, takže já bych je chtěl vést touhletou cestou, že můžou dělat cokoliv jen chtějí. Nemusí se dívat kolem sebe, kdo jim řekne, ty jsi Rom, ty nemůžeš. Oni v tom nevyrůstají, v tom, v čem vyrůstají prostě. Oni jsou tak naučení, že prostě, že oni nebudou dostávat to, co ostatní děcka. Myslím tím neromy. A já se o tom nechci do tohohle tématu příliš tady jako zabrušovat. Já jsem rád, že o tom mluvíme, protože bych chtěl, aby to slyšeli ostatní lidi, jak to vidím já, protože si myslím, že by měli dostat mladí děti šanci dělat. Protože víte co, vy máte, já jsem se díval na Instagramu, máte 70 000 těch sledujících, jo, což je teda... Ještě ne. Teprve bude. 69,5. Koukal jsem tam dneska ráno, myslím, že to nějak 68, tak jako Jo. do té doby, než se tohle Je vysílá, skromnej, tak... je skromnej. No, protože je to zhruba týden, co to bude vysílat, no tak ono do té doby, než se to bude vysílat, tak už to bude... Ne. No, ale tak to svědčí o jako zájmu, to je prostě dobrý. Asi jo. Já vím. Asi jo. Jsme se začali bavit o těch filmech, jo. Platí to, pane Kratino, že se obsadí jako hlavní hrdina a ostatní ty herci se párujou k němu jako výškově i osobnostně, že je tam prostě, že se to postaví na jednom hrdinovi, anebo na tom jednom herci a ostatní se k němu párujou, nebo je to jinak? No, tohle já přesně nevím, protože nejsem režisér ani producent. A já taky nevím, mě to zajímá. No jo, to bychom se museli zeptat nějakého režiséra a spíš producenta, ale takhle, já vím jednu věc, že na divadle je to jinak, ale u filmu, a to platí jaksi mezinárodně, já pak uvedu příklad, jak si se obsazujou lidi takzvaně po srsti, jako podle typu, jo. No. A jsou ovšem látky a filmy, kde by bylo daleko zajímavější to obsadit opačně, aby to bylo napínavější, že jo? Protože já uvedu příklad. Existuje Szabó, slavný film, maďarský režisér, že jo? A tu hlavní roli hrál Brandauer, Mária, jak moc se jmenoval? Karl Maria Brandauer. Tak. A on to hrál a on je od pohledu svině, ten Brandauer. A ono to bylo o herci za Němců v Berlíně, který se ukázal jako svině. Takže vlastně celou dobu objeví se svině a celou dobu dělá svinstvo 2 hodiny. Kdyby se tam objevil neuvěřitelný sympatiák s modrýma očima, no tak to bude napínavý, že jo? O tom to je. Čili u toho filmu někdy na divadle ne, tam ty režiséři uvažují tak, že obsadějí protitypu a tím se to stane jaksi zajímavějším, že jo. Já teda nechci otravovat, jo, ale taky tady kolega krásně zpíval. Já bych si dovolil zanotovat drobnou písničku, kterou mě naučili mý slovenští kolegové kdysi dávno. Taková legrácka jenom. Tak čas a prostor je váš. Ano.
Klope, klope dáždík na zelený dáždník. Klope, klope prstíkom, kto je pod tým dáždníkom? To som ja, Marienka, mokne mi sukienka. Ja ťa nechcem dáždiček, ja chcem iba kúštiček. Tak, to je slovenská. No, tak máte teda předskokana. Honzo, zaspíváte další píseň. Ano. Apenas sale el sol y tú te vas corriendo. Sé que pensarás de cómo estás doliendo. No me estoy pensando lo que estás haciendo. Si somos alma, si somos queremos, si conmigo te quedas o con otro tú te vas. No me importa carajo porque sé que volverá. Si conmigo te quedas o con otro tú te vas. No me importa carajo porque sé que volverá. Y si con otro te has apelado, vamos a ser feliz, felices los cuatro. Y andan, dame el pacto. Y si con otro pasas el rato, vamos a ser feliz, felices los cuatro. Y andan, dame el pacto. Il vosemo torrato, il vosemo torrato, il vosemo torrato, il vosemo torrato, il vosemo torrato. Ti frutti solo con bel di pacto, ti frutti solo con bel di pacto. El boom boom que te quemo hace y me sirena. Opa, y siempre que se regresa a mí, mi porta que lía o potasi. Y siempre que se regresa a mí, mi porta que lía, mi morta. Y si con otro pasas el rato, vamos a ser felices los cuatro. Y andan, dame el pacto. Y si con otro pasas el rato, vamos a ser felices los cuatro. Yo pasé del pacto, il vosemo torrato, il vosemo torrato, il vosemo torrato, il vosemo torrato. Si conmigo te quedas o con otro tú te vas, no me importa carajo porque sé que volverá. Si conmigo te quedas o con otro tú te vas, no me importa carajo porque sé que volverá. Y si con otro pasa a ser algo, vamos a ser felices. Y si con otro pasa a ser algo, vamos a ser felices los cuatro. Yo pasé del pacto, il vosemo torrato, il vosemo torrato, il vosemo torrato, il vosemo torrato. Y siempre que se regresa a mí, mi importa que lía o puesta así. Oh. Y siempre que se regresa a mí, mi importa que lía de un moda para jugar. Felices los cuatro, felices los cuatro. On zpívat umí. Jo. Felice Quattro, jo? Felice los cuatro, šťastná čtyřka. Šťastná, ano, Felice los Quattro, šťastná čtyřka jsem si takhle říkal. On zpívat umí, Jo. vyhrát umíte vyprávět. No, pánové, je mi to hrozně líto. Já bych si tady s váma povídal ještě hodinu, ale náš čas je u konce. Můžeme pokračovat klidně, až to skončí. Po skončení si dáme skleničku vína a budeme si povídat. Ano. No, já samozřejmě děkuji Vladimíru Kratinovi. Byla mi velká čest a děkuji, že jste přišel. Já tež velmi děkuji, tež je mi ctí. A Janu Bendíkovi
přišli. Honzo, děkuju. Děkuju moc, bylo to příjemný. Tak, vážení diváci, a to je vše pro dnešek. No, myslím si, že zase ten týden vydržíte do dalších instinktů. Aspoň se budete těšit.